Kniha Žalmů, kapitola 58 a verše 1 až 11. Právě-liž vy, o shromáždění, spravedlnost vypovídáte, upřímně-liž soudy činíte, vy synové ličtí, anobrž raději nepravosti v srdci ukládáte a násilí rukou svých v zemi této odvažujete. Uchýlili se bezbožníci hned od narození, pobloudili hned od života matky, mluvíce lež. Jed v sobě mají jako jedovatý had, jako lítý had hluchý, kterýž zacpává ucho své, aby neslyšel hlasu zaklinačů a čarodějníka v čářích vycvičeného. O Bože, potři jim zuby v ústech jejich, střenovní zuby lvíčat těch polámej, Hospodine. Nechť se rozplynou jako voda a zmizejí, ať jsou jako ten, kterýž napíná luk, jehož však střely se lámí, jako hlemejšť, kterýž tratí se a mizí, jako nedochůdče ženy, jež to nespatřilo slunce. Prvé, než lidé pocítí trní jejich a bodláku, hned zaživa zapálením jako vichřicí zachváceni budou. I bude se veseliti spravedlivý, když uzří pomstu, nohy své umyje ve krvi bezbožníka. Anodí každý. Vpravdě, žeť má užitek spravedlivý, jistě, žeť jest Bůh soudce na zemi. Kniha Žalmů, kapitola 58 a verše 1 až 11. Pokud byste chtěli okusit lásku Pána Ježíše Krista, prosíme vás v Kristově jménu, smiřte se s Bohem. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Mesiáš měl trpět a třetího dne vstát z mrtvých a v jeho jménu mělo být všem národům kázáno pokání k odpuštění hříchů. Dnes, když uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce. Nyní je čas příznivý, nyní je den spásy. Pánové, co mám činit, abych byl spasen? Věř v Pána Ježíše Krista a budeš spasen ty i tvůj dům. Vyznáš-li svými ústy, že Ježíš je Pán, a v srdci uvěříš, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Čiňte pokání a každý z vás ať se pokřtí ve jménu Ježíše Krista k odpuštění hříchů a přijmete dar Ducha Svatého. V nikom jiném není spása, neboť není pod nebem jiného jména daného lidem, skrze které bychom mohli být spaseni. Je jeden Bůh a jeden prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš. Milost Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Ducha Svatého s vámi všemi. Jedinému moudrému Bohu, našemu Spasiteli, buď sláva, čest, vláda a moc, nyní i na věky věku. Díky a amen. Agapao echos, svědectví překračující hranice.